Tak my máme před sebou Římanům a to je z důvodu, že je mládež v Praze, mladá skupina, nebo skupina mladých bratrů a sester, a poprosili mě, abych připravil kázání na témata pokušení. Tak jsem studoval Genesis 3, 1 až 7. Chtěl jsem připravit kázání i na Římanům, ale tak jsem nezvládl, tak budeme spolu dneska studovat Genesis 3. Jedna až sedm. Genesis 3, 1 až 7, had byl nejchytřejší ze vší plný zvěře, kterou Hospodin Bůh učinil. Řekl ženě, opravdu Bůh řekl, nejeste ze žádného stromu v zahradě? Žena hroví odpověděla, z ovoce stromu v zahradě můžeme jíst, ale o ovoci stromu, které je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho ani se ho nedotýkejte, jinak zemřete. Had ženě řekl, jistě nezemřete, neboť Bůh ví, že v den, kdy z něho budete jíst, se vaše oči otevřou a budete jako Bůh, budete znát dobré a zlé. Žena viděla, že je to strom dobrý k jídlu, lákavý pro oči, strom žádoucí pro získání moudrosti. Vzala z jeho ovoce a jedla. Dala také svému muži, který byl s ní, a jedl i on. Bratři a sestry, přesně jak Daniel řekl, tady je smutný příběh. Vedle Kristova kříže je to nejsmutnějším okamžikem v lidské historii. Z této kapitoly vyplývá veškeré zlo, veškerá bolest, veškerý hřích. Ukazuje na to, jak zlo přišlo na zem. Ukazuje na to, z jaké výšky člověk spadl. Ukazuje na to, proč děláme, co děláme, proč opakujeme stejné hlouposti dokola. Naopak, znovu a znovu a znovu, proč opakujeme stejné lže a proč my jako muži selháváme ve svých zodpovědnostech a zodpovědnostech jako v církvi, v rodině i ve společnosti. Proč jsme příliš dominantní nebo lhostejní ve vedení? Proč jsme ochotni tam jen stát, jak tam stál Adam, jenom stát a dívat se na to, když naše rodiny a děti pomalu spáchají duchovní sebevraždu? Pakujme stejný řík, který spáchal Adam. Ta kapitola jasně na to ukazuje, proč ženy taky často neposlouchají své manžele. Proč chtějí kontrolovat, vést. Bratři a sestry, každá ohavná myšlenka, každý jako problém v církvi, doma, v práci, začíná přímo tady v Genesis 3. Satan přišel k této dokonalé, čisté, krásné ženě a vedl jí k největšímu hříchu ze všech. Ne jenom, aby jenom hlala, nebo ne, aby zavráždila někoho. To by bylo špatný, ale ona dělala něco daleko horšího. Ona odmítla svého stvořitele. Satan ji tomu vedl, aby popírala svého Boha. Aby si myslela, že Bůh je ten zlý a Satan je ten dobrý. A bratři a sestry, to je důvod, proč ty, proč já, proč my děláme i dodnes stejný hřích. Ignorujeme Boha,
posloucháme satana, ignorujeme pravdu, věříme v lži. A nakonec používáme všechnu boží dobrotu, kterou máme, přímo proti Hospodinu. Tento text ukazuje na přístup pokušitele. V tomto textu vidíme přesně, jakou taktiku Satan používá i v našich životech, aby nás vedl ke hříchu. A proto musíme studovat tento text, musíme chápat tento text a musíme denně aplikovat tento stejný text do svých životů. Tak dnes ráno si ukážeme 6 principů, které nám pomohou v boji proti pokušiteli a pokušení. 6 principů, které nám pomohou v boji proti pokušiteli a pokušení. První princip. Nepochybují o Božím slově. Nepochybují o Božím slově. Poslouchejte ještě jedno, co had říká v prvním verši. Had byl nejchytřejší ze vší plný zvěře, kterou Hospodin Bůh učinil. A kvůli času nebudeme studovat, proč. Víme, že to je Satan. Zjevný 12, verš 9 jasně na to ukazuje, že tento had je Satan. Nejchytřejší v tomto kontextu znamená, že tento had byl proradný. Měl zlé úmysly. A to vidíme od začátku. Řekl ženě, opravdu Bůh řekl? Opravdu Bůh řekl? Jeho první slova nejsou, tak podívejte se na to, jak je krásný tento strom. Je to zdravý. Budeš si líp potom. Ne, jeho první krok je narušit její víru v Boží slovo. Narušit její víru v Boží slovo. Satan zasévá o Božím slově semeno pochybnosti. Opravdu Bůh řekl? A to říká z dobrého důvodu. Martin Luther napsal, když Satan přivede před pokoušení člověka, kterému vyrval Boží slovo ze srdce nebo ho nějakým způsobem v jeho srdci zkorumpoval, může si s takovým člověkem dělat cokoliv. To je jeho taktika. Satan ví, že pokud se mu podaří zlákat tě, abys nestál na Božím slově, skončíš. Bratři a sestry, i když jsi jako jenom trošičku, tady jsou hranice. Tady je černá díra a jenom jeden krok. A konec. On nechce, abys byl jenom trošičku, jako strašně daleko od Božího slova. Je mu to jedno, jestli jsi 1000 mil nebo jeden krok. Pokud nestojíme na Božím slově, tak je dokonac. On ví, že Boží slovo je tvoje jediné bezpečí. Erik Weinheimer měl životní sen. Chtěl jít na vrchol Everestu. Cvičil, trénoval a ušetřil peníze na tu drahou, nebezpečnou cestu. A s dalšíma lidmi začal tu nebezpečnou cestu nahoru. Krok za krokem, den za dnem, šel nahoru celkem 9000 metrů. A šel na vrchol. Musíme chápat, že je to docela těžká cesta, ale není to úplně jako nemožná. Od ledna tohoto roku počet lidí, kteří stoupali na vrchol Everest, je 5788. Tak jestli máš zájem, možná bys to taky zvládl. Není to nemožné. Ale je důvod, proč Erik Weinheimer si zaslouží daleko, daleko víc slavy. Je nevědomý. Je nevědomý. Nevidí vůbec, nemá zrak.
Člověk, který nevidí, kam jde, se úspěšně navigoval přes nejnebezpečnější terén na planetě. Přešel hluboké praskliny v ledovcích, vylezl příkré ledové stěny, chodil podle vysokých útesů. Jak je to možné? Jak je to možné, že nevidomý muž zvládl jít na vrchol Everestu? Proč? Protože někdo ho vedl. Jako měl kamaráda, vedl ho ruku, vedl ho lánem, vedl ho hlasem. A kdyby Erik neměl toho kamaráda, nepřežil by ani 3 kroky na Everestu. A bratři a sestry, je to naprosto stejný s námi. Ty, já, my jsme nevědomí, jsme slepí. Jako bez Božího slova, jako nevíme, proč existujeme, nevíme, jaký je smysl tohoto života, nevíme, co máme dělat tady, jako vidíme jako velký zmatek jako ve vládě, velký zmatek jako doma. Všude jenom velký zmatek. Proč? Protože lidi jsou slepí. Žalm 119, 105. Tvé slovo je lampou pro mé nohy. Je světlem na mé stezce. Boží slovo, bratři a sestry, je naše světlo, naše láno. Bratři a sestry, to není, že jako někdy jako svítí slunce a někdy je to tma. Ne, je to vždycky temnota. Vždycky chodíme v temnotě. A pokud nemáme Boží slovo, pokud říkáme, tak dneska můžu chodit bez Božího slova. A možná na konci dne si mě, tak já jsem to zvládl. Nebyl to tak těžký. Tak já to udělám znovu. A znovu, a znovu, a postupně. Odchýváš od cesty Božího slova. Pomalu začínáš si myslet, že protože jsi zvládl několik dnů, tak život není tak těžký, tak to zvládneš bez Božího slova. Bratři, se tady tomu uvěřila Eva. Satan chtěl jí dostat ze skály a byl úspěšný. A on, Satan, se snaží dělat úplně stejnou věc s tebou každý den. Nepochybují o Božím slově. Nepochybí o Božím slově i ve tvém životě. A druhý princip, jdeme přímo na to, druhý princip, nepochybují o Boží dobrotě. Nepochybují o Boží dobrotě. Opravdu Bůh řekl, nejeste ze žádného stromu v zahradě. Jinými slovy, Bůh má tolik stromů, a vy nemůžete jíst ani z jednoho. Jakého Boha máš? Ty máš Bůh, který má všecko a ty nemůžeš jíst ze stromu a on překroutí Boží slovo, on překroutí jako pravdu. Ale jeho přístup začal fungovat. Žena Hadovi odpověděla. Z ovoce stromu v zahradě můžeme jíst. To je téměř doslovná citace toho, co Adamovi řekl Hospodin. Ale Eva vynechala něco velmi důležitého. Poslouchejte, přesná Boží slova v Genesis 2:16. Hospodin Bůh člověku přikázal, ze všeho stromoví zahrady směle jes. Ze všeho stromoví zahrady směle jes. Bůh řekl, ze všeho stromoví, Eva řekla, z ovoce stromu. Bůh řekl, směle jes. Eva řekla, můžeme jíst. Bůh dal důraz na tolik možností. Eva ale zmenšovala hojnost Boží dobroti. Bratři a sestry, kdybychom měli seznam těch stromů, asi ten seznam byl strašně jako dlouhý. Měla hodně možností.
Ale Satan ji vedl k tomu, aby snižovala Boží dobrotu, aby se dívala na ten jediný strom, z kterého nemohla jíst. Aby Eva začala mít pochybnost o Bohu. A to je přesně, co dělá v našich životech. Satan neříká, hele, podívej se jako na to, co máš, jak dobrý je Bůh. Máš tady, máš tohle, jak včera Pán Bůh ti dal, co jsi potřeboval. Před týdnem jsi nevěděl, jako jestli budeš mít dost peněz a dneska ty máš všecko, co jsi potřeboval. Satan neukáže na to, jak dobrý, jak věrný, jak štědrý je Bůh. Naopak, on tě vede k tomu, aby se snídeval na to, co nemáš. Na tu jedinou věc, kterou nemáš, abys řekl ve svém srdci, tak možná Pán Bůh není tak dobrý. Tolik žen a já nemám ani jednu. Tolik mužů a já jsem ještě svobodná. Jako tolik miminek, oni mají 3, oni mají 4. Proč nemám já? Lidi všude, oni mají všecko a já jsem úplně zničený. Bratři a sestry, to je přesně, co Satan chce slyšet a vidět ve tvém srdci. Možná Hospodin není tak dobrý, jak jsem si myslel. Možná moje víra, možná křesťanská víra je pohádka. Bratři a sestry, lék na to je, že se musíme dívat na to, co máme hned. Jak jsme studovali ve středu. Bez reptání. Ne jako Izrael v poušti. A Pane Bože, my jsme na tom daleko líp v Egyptě. Život tam v Egyptě byl daleko lepší než teď. Lež. Bratři a sestry, musíme se dívat na to, jak dobrý, jak věrný, jak štědrý je náš Pán. Musíme se na to podívat, na to, co si zasloužíme. Jo, jak jsme řekli ve středu, jako když člověk se zeptá, jak se máš, líp než si zasloužím. Líp než si zasloužím. Nepochybuj o Boží dobrotě. Třetí princip, nepřidávej k Božímu slovu. Nepřidávej k Božímu slovu. Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotýkejte. Promiňte, protože to není to, co Bůh řekl, ale to je to, co Eva vyprávila, že Bůh řekl. Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotýkejte. Ale víme, že Bůh neřekl, že se nesmej dotknout toho stromu. A tím tvrdila, že Bůh něco řekl, i když to vůbec neřekl. Což znamená, že Eva přidala k Božímu slovu něco navíc. A to je velký hřích. Deuteronomium 4.2. Nic nepřidávejte k tomu, co vám přikazují, ani z toho nic neubírejte, ale zachovávejte příkazy Hospodina svého Boha, které vám dávám. Deuteronomium 4.2. A další text, přísloví 36. Nepřidávej k jeho slovům, jinak tě pokára a budeš shledán lhářem. Eva přidala něco k Božímu slovu. A otázka je, proč? Proč to udělala? Já si myslím, že v tomto případě Eva zveličuje Boží zákazy. Zveličuje Boží zákazy, aby to vypadalo, že Bůh je příliš přísný. Bůh je příliš přísný v její mysli teď. Dívá se na to, znovu na tu jedinou věc, kterou nemůže dělat, a Satan chce, aby si myslela, že Bůh je příliš přísný. Příliš přísný.
A jsou křesťany, kteří jsou známí tím, že jsou takový přísní křesťany. Oni neustále mluví o tom, co nejsmí. Jo? Nejsmíš pít alkohol, nejsmíš tancovat, nejsmíme mít sex mimo manželství, ženy musí vždycky nosit sukně, žena nikdy nemůže pracovat v kanceláři, nejsmíš tohle. A bratři a sestry, ty děti poslouchají ty stejné věci, vždycky zákazy, zákazy. A když jsou starší, rodiče jsou úplně v šoku, že ti děti dělají všechny ty věci, které oni předtím zakázali. Proč? Protože náboženství pro ně bylo jenom zákazy. Jeden strom a měli tisíc a milion stromů. Podívejte se na, jak dobrý je Pán Bůh. Ale oni slyší, ne, nesmíš tohle, nesmíš tohle. A potom náboženství to nenávidí. Boha nenávidí. Protože lidi zveličují Boží zákazy a nedívají se na jeho dobrotu. Bratři a sestry, Pán nám dal hodně věcí a když vysvětlujeme ty zákazy, proč nesmíme, musíme vysvětlovat dobře proč. Pán Bůh nás miluje. Dává nám zákazy, protože nás miluje. Ne, protože je lakomný. On ví, co je dobré pro nás. Dá nám hranice, protože ví, co je nejlepší a co je špatný. Satan chce, aby Eva znovu se dívala na tu jednu věc a řekla, tak Pán je příliš přísný. Tady je dobrý strom, proč nechce, abych z toho jedla? To nás vede k čtvrtému principu. Nesnižují důsledky hříchu. Nesnižují důsledky hříchu. Znovu, Eva, třetí verš. Ale o ovoci stromu, který je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho ani se ho nedotýkejte, jinak zemřete. Znovu, to vypadá jako malá věc, ale není. Hospodin neřekl, jinak zemřete. Bůh řekl, neboť v den, když bys z něho jedl, jistě zemřeš. Je to český text, Genesis 2.17. Je to český text na překlad Kralická je blízko. Smrti umřeš. Smrti umřeš. Moť tamuť. Umíraným zemřeš. Umíraným, doslovně říká, umíraným zemřeš. Jinými slovy, 100% zemřeš. Je to zaslíbený soudu, zaslíbený popravy. A tím Eva snižovala důsledky hříchu. Satan ji vedl dál, aby věřila. Had ženě řekl, jistě nezemřete. Určitě nezemřeš. Chtěl z její myslí vymazat strach z důsledku hříchu. Ještě jedno, co je jeho záměr? Chtěl z její myslí vymazat strach z důsledku hříchu. Máme daleko větší odvahu něco udělat, pokud jsme přesvědčení, že je to bezpečné. Že? Pravděpodobně zítra policisty, možná vojenská policie bude všude a kontrolovat, jestli smíš jezdit do Prahy nebo smíš jezdit do Kladna. A člověk, který je na cestě do práce a nemá povolení a vidí policii, bude daleko víc o tom přemýšlet, jestli má pokračovat dál nebo ne. Že? Protože ví, že pokud nemá povolení a pokud nějak
chce jako hlad a je chycen, tak může dostat pokutu. Včerejším jsem četl, že nevím, jestli to pravda nebo ne, ale hrozí, že pokuta na nenošené roušky může být 30 tisíc. Předtím to bylo 1000, tak lidi jako často nenosili, ale jestli to bude 30 tisíc, tak budeme o tom daleko víc přemýšlet. A Satan dobře ví, bratři a sestry, jaká je cena hříchu. On byl jeden z nejvyšších andělů. A byl vyhozen. Bůh připravil peklo pro něho. On dobře ví, jaká je cena. Ale on chce snížit důsledky, následky hříchu. Možná jste slyšeli o tom ukazatelovi v Mrce, Ravi Zacharias, narodil se v Indii. Slavný kazatel a cestoval všude po světě. Bratři, sestry, takový, jestli není známý tady, to je v pořádku, ale ty mladí lidi jako po světě jako poslouchá jeho kázání, on cestuje do Ameriky, do Kanady, je v Austrálii, je v Číně, je v Indii. Tento bratr byl opravdu všude a přivedl spoustu tisíce a tisíce lidí k Bohu. Ten pán zemřel před rokem. A postupně jsme začali číst v novinách, že ten pán měl jinou ženu v Austrálii. Měl jinou ženu ve Filipinách. Měl jinou ženu v Americe a jinou ženu tamhle a tamhle. A nakonec zjistili, že ten pán byl seriální smilník. Jako kázal. Každý den kázal několikrát a vedl a vysvětlil Boží evangelium a vysvětlil pád a Kristovou smrt. Potom šel do hotelu a spáchal smilstvo. Bratři a sestry, musíme chápat to, co ten pán dělal. Měl správnou doktrinu. Ale on racionalizoval svůj řík a řekl, helej, Pán Bůh mě hodně používá. Kážu a tisíce mě poslouchá. Tisíce jsou teď jako v nebi díky mě. Tak je to jenom malý hřích. Jako pán ví, jako jsem věrný úplně ve všech, ale možná tady jako selhám. Ale je to malý. Racionalizoval svůj hřích. A postupně pokračoval dál a dál a dál, dokud jeho celý život nebyl jenom facáda. Byl jenom lhář. Prostě, sestry, Bůh vidí, co děláme. On neříká, hele, to není malý hřích. Nemůžeme říct, tak nikdo to nezjistí, nebude ovlivňovat dalšího, nebo Ježíš už zemřel na moje hříchy. Udělám to jen jednou. Nemůžeme říct, že poslouchám Paula Washera, nebo čtu knihy od MacArthura, nebo Pipera, mám biblickou doktrinu, sloužím ve sboru. Bratři a sestry, to je jedno. Pokud žiješ v hříchu a snižuješ jeho důsledky, jsi pod vlivem Satana. A spácháš stejný hřích, jak spáchala Eva. Žádné stvoření není před ním skryté, před očima toho, jemuž se budeme zodpovídat, je vše nahé a ukryté. Milí svatý, musíme chápat, že Bůh hrozí. Bůh hrozí. Hrozí soudem. Hrozí bolesti. Hrozí smrti. Hrozí peklem.
Bůh chce, abychom se bali. Abychom přemýšleli o důsledcích. A jestli si myslíme, že Bůh bude snižovat důsledky hříchu pro nás, mohu vám dokázat, jak moc se mýlíte. Mysleli bychom si, že Bůh ukáže milost aspoň svému synu, že? Že pan Bůh je tak milosrdný a věrný, že aspoň ukáže milost svému vlastnímu synovi. Mohu říct, synu, vím, že teď přede mnou stojíš zakrytý říky světa. Jako vím, že teď máš na sebe ty říky Markuse, a ty říky Arme, a ty říky Štěpana, a ty říky Roberta a Pavla, že ty říky nejsou tvoje. Já to vím. A navíc vím, že jako hodný, dobrý, poslušný syn, že chceš zaplatit za jejich říky. A ty jsi můj dokonalý syn. A proto odpustím jim a ty můžeš jít svobodně. Bratře, sestry, to není vůbec, to není, co pán Bůh řekl i svému vlastnímu synu. Potrestal ho, rozdrtil ho, zabil ho, odvrátil tvář od syna a syn zvolal, Bože můj, proč jsi mě, tvůj syn, proč jsi mě opustil? A tím vidíme, že jestli my pokračujeme a žijeme v říku, musíš být nejhodnější člověk na světě, to jedno. Ale jestli pán Bůh zabil svého vlastního syna, aby tě vysvobodil od říku a v tom stejném říku ještě chodíš, ty máš velké očekávání Božího hněvu. A proto musíš běžet k tomu jedinému, kdo tě může zachránit z moci hříku. Musíš běžet k tomu stejnému, proti kterému hřešíš a prosit ho o milost, prosit ho o odpuštění. Musíš se před ním klánět a říct, jsem otrok hříku. Zachrán mě. Nesnižují důsledky hříku. A pátý princip. Poslední princip. Odhalují hloupost pokušení. Odhalují hloupost pokušení. Co říká Satan, neboť Bůh ví, že v den, kdy z něho budete jíst, se vaše oči otevřou, budete jako Bůh. Budete znát dobré a zlé. Bratře, sestry, v tom momentu, co by musela říct Eva? Budeš jako Bůh? Co by potřebovala říct? Už jsem. Už jsem. Už jsem dokonalá. Už jsem bez úhona. Už jsem čistá. A pán Bůh mě stvořil ke svému obrazu. A dal mi a svému muži práci, abychom vládli tady na zemi. Pán nám dal úplně všecko. Všecko v zahradě, kromě jednoho stromu. A mimochodem, proč bych chtěl poslouchat mluvícího hada? Ale Eva začala mít stejné myšlenky, které měl Satan. A žena viděla, že je to strom dobrý k jídlu, lákavý pro oči, strom žádoucí pro získání moudrost. Racionalizovala svůj hřích.
proč to nebude tak špatný, proč nakonec to bude i dobrý pro mě. Vzala z jeho ovoce a jedla, dala také svému muži, který úplně zanedbal svou zodpovědnost, byl s ní a jedl i on. A co se stalo? Také velké poženání a potěšení dostali. Žádné. Naopak se mi verš říká, že pocítili okamžitou hanbu. Oběma se otevřeli oči a poznali, že jsou nazí. Sešli tedy fíkové listy a udělali si bederní roušky. Verš 8 ukazuje na okamžitý strach. Snažili se skrývat před Bohem, protože teď chápali, že Bůh bude naštvaný. A další verš ukazuje na to, že taky dostali okamžitý trest. A můžeme pokračovat dál přes tu celou kapitolu. Bratři a sestry, Pán vidí, co se děje i dneska v našich srdcích každý den. Jak dovolujeme, aby Satan nám hlál a vedl nás do říku. Co můžeme dělat, co máme dělat. Na závěr nějaké aplikace, nějaké konkrétní pomůcky. Konkrétní pomůcky a myslím si, že můžete o nich mluvit během týdne. První věc. Vyhýbejte se místům, která vedou ke pokušení. Vyhýbejte se místům, která vedou ke pokušení. Přemýšleli jste o tom, proč Eva vůbec byla u tohoto stromu? Jako proč tam byla? Měla by u jakéhokoliv jiného stromu a užívat si hojné boží dobroty. Ale ona stojí zde před jediným stromem, ze kterého nejsmí jíst. Bratři a sestry, není to šokující, že Satan jí vedl k tomu, aby jedla z tohoto stromu, když tam už stala. Už přemýšlela. Když stojíme u říku, když přemýšlíme, když sedíme před počítačem a už jsme tisíckrát se dívali na pornografii, to není šokující, když člověk opakuje ten stejný řík dokola. Jo? A proto musíme vyhýbat místu, která nás vedou ke pokušení. Pokud se snažíte zhubnout, nepomůže vám, když půjdete do obchodu a koupíte si čokoládovou zmrzlinu a dáš ho do mrazáku a říkáš tak, já nebudu jíst. Nebudu jíst, no a držíš hodinu, sedíš na gauči, jako díváš se nějaký film. Oh, je to jenom jako vedle kuchyni. Není to šokující, když jsi spadl do říku. Bratři, sestry, jako nemůžeme bydlet s říkem. Nemůžeme bydlet spíš jako s pokušením. Musíme utíkat, musíme dělat cokoliv, abychom nedovolili, aby ten řík, to pokušení ani přišlo. Je to těžké se utopit, pokud zůstanete daleko od vody, že? Přestaňte si klást lákavé věci do cesty. Bratři a sestry, jak víte, je to úplně jiná doba v dnešní době, že každý má telefon. Jo? A ten telefon sám není špatný, ale s tím telefonem můžeš spákat hodně hříchu. Hodně. Jeden moment posloucháš kázání a další moment se díváš na nahé ženy. Jeden moment čteš Biblii přímo v telefonu. A další moment
jako přemýšleš o tom, hele, já potřebuji tohle a já potřebuji tohle a já si mohu si koupit tohle a potom budu mít potěšený. Je to jako malá krabice a ničí hodně životu. Hodně. No. A potřebujeme jako otec, jako manžel, doporučuju, aby každý člověk měl aplikaci, která pomáhá s vykazatelností. Já mám, rodina má, máme aplikaci, jmenuje se Accountable to You, jsou další, jestli máte zájem, tak přijď ke mně po bohoslužbě, jsou další aplikace. A manželka může kontrolovat a vidí, na co se dívám, můžu kontrolovat, na co se dívají děti. Jo? Nemůžu říct, hele, na co se díváš? O, nic, jenom jako sport nebo něco. Jo? Dobře, jo. A já hned mám před sebou všecko. Je to stejný jako s Bohem. Bratři a sestry, když mám vykazatelnost s Bohem, když vím, že Bůh vidí všecko, nebo když mám vykazatelnost jako s bratrem a vím, že ten bratr se ptá, jak to jde, tak já mám větší strach, mám větší báze. Každý potřebuje vykazatelnost a pomoc, abychom nespadli do hříchu. Tak vyhýbejte se místům, které vedou ke pokušení. Další princip. Méně přemýšlejte o tom, co nemáte a víc chvalte Boha za to, co už máte. Méně přemýšlejte o tom, co nemáte a víc chvalte Boha, víc děkuji Boha nebo Bohu za to, co už máte. To jsme studovali ve středu. Jdeme dál. Třetí princip, třetí aplikace. Identifikují a pomenují lži, kterým jsi v pokušení uvěřit. Identifikují a pojmenují lži, kterým jsi v pokušení uvěřit. Eva věřila, kdybychom měli čas, mohli bychom dělat nějaký seznam všech hříchů, která spáchala. Ale kdyby možná měla ten seznam před sebou, Bůh není dobrý, budu moudrá, budu jako Bůh. Bratři a sestry, kdyby dělat seznam těch hříchů, těch pokušení, myslím si, že to by jí pomohlo. Jo? Tak musíme identifikovat ty lži jako v tom pokušení. Čtvrtý. Proti hříku bojí Božím slovem s přesností. To se týká třetího principu. Jo? Proti hříku bojí Božím slovem s přesností. Jako jsme identifikovali tu lež, a teď musíme aplikovat Boží slovo přímo. Jo? Jestli vidíš chtíč, tak první list Janův 2, 15 až 17. Jestli vidíš ve svém srdci píchu, tak Izajáš 66. A můžeme pokračovat. Jo? Jsou každý hřích a každý pokoušení má text, který dobře o tom mluví. A proto každý z nás musíme, jak se řekne, dát ty texty. Jo? Dát ty texty do své hlavy, do svého srdce, abychom byli připraveni bojovat proti hříchu. Pátá aplikace. Najdi někoho, kdo ti bude opravdu schopen v daném boji pomoci. Jo? Jinými slovy, najdi někoho, kdo bude ti pomáhat s vykazatelností. Mohl bychom dělat další celý kázání o tom, kdo stál vedle ní. Kdo stál vedle ní. Jej vlastní manžel. A nic neudělal. A nejenom, nejenom, že nic neudělal, spáchal stejný řík po ní. Bratři a sestry, Adam naprosto selhal ve své zodpovědnosti.
musel říct ne. A my potřebujeme taky bratra nebo sestru, který je ochotná říct ne. Nedělej to. Každý potřebuje věrného bratra, věrnou sestru, která mluví pravdu do tvého života. Poslední. Držte se biblické doktríny. Držte se biblické doktríny. To, v co věříš, je opravdu podstatný. Co Satan řekl, byl, že Bůh opravdu řekl, Bůh to neřekl. Satan utočil na doktrínu. A je to šokující, že v tom stejném příběhu, v tom stejném momentu, ve kterém Satan uvedl Evu, aby odmítl doktrínu, je stejný text, který dneska hodně křesťanů říkají, tento příběh není skutečný. Není historický. Je to jenom metaforický. Pouze blázen by tento příběh vzal do slova. Opravdu Bůh řekl, opravdu Bůh myslel, opravdu Bůh stvořil člověka mužského a ženského jenom. Opravdu Bůh říká, že muž musí mít jenom manželku, jenom ženu. Rozumíte tomu, bratře, sestry? Jako Satan utoučil na doktrínu a to je přesně. Lidi používají stejný text a stejnou taktiku dneska, aby překroutili Boží slovo a řekli, tak Bůh to takhle nemyslel. A církev, nebo církve, pádaj. Teď, dnes ráno. Protože postupně kvůli tlaku od světa odmítávaj Boží slovo. Protože se bojí člověka a protože nevěří, že důsledky říku jsou vážné. Satan rád svádí křesťany falešnými učením. A musíme chápat, že je to velká cena někdy držet biblické doktriny. Celá reformace začala kvůli doktrině. A co se stalo? Upálili Jana Husa. Kvůli čemu? Kvůli doktrině. Vyháněli Komenského. Kvůli čemu? Kvůli doktrině. Popraví lidi dneska v Sudánu kvůli doktrině. Bratři a sestry, jak Daniel kázal dnes ráno, náš cíl není zachovávat svoje životy. Dnes ráno musíme být připraveni zemřít a stát před Hospodinem. Jsme tady jenom krátce. Máme málo času. Máme celou věčnost před sebou. Není to čas, abychom dělali všecko, co nabízí svět. Je to čas, abychom žili k Boží slávě. Abychom se připravili na věčnost. Abychom se těšili na to, že my budeme věčně s Panem Bohem. Pane Bože, děkujeme ti za tvoje slovo. Odpusť nám, tak často spadneme do pokušení, protože posloucháme lži a začínáme si myslet, že nejsi tak dobrý, nejsi tak věrný, že Jiřík nakonec bude pro nás dobrý. Odpusť nám, pomoct nám, abychom bojovali proti pokušení v našich životech, abychom byli bezúhonej a čistý. Děkujeme ti za tvou velkou milost, děkujeme ti za tvou církev, děkuji ti, Pane, za ty lidi tady, jsou vzácné a prosím tě, Pane, aby jsi jim hodně požehnal vlastně během
této doby, když nemůžeme být spolu a když budeme nějaký uzavřený, pomoc jim, Pane, aby si nestěžovali, aby byli spokojní, aby se radovali, aby se dívali na všechny dobré věci, které mají od tebe, aby měli moudrost a pokoru během této doby. Požehnej jim, Pane, používej je ke tvé slávě. Amen. Amen.